Valtický vinařský spolek letos pořádal již 19. téměř jubilejní ročník Valtického koštu vín. Z tělocvičny se od minulého roku přesunuli do zimní zámecké jízdárny. Hlavně kvůli tomu, že návštěvníků, kteří chtějí ochutnat skvělé víno nejen z okolí, je rok od roku více. Letošní košt je 19. ročník Valtického koštu a tady tato slavnost vín uvozuje bohatou valtickou sezónu vinařskou. Koná se tradičně první týden v březnu. No a letos poprvé se koná zde, tady v tomto krásně zrekonstruovaném sále Valtické jízdárny. A když jsem se díval, tak je tady opravdu hodně návštěvníků a musím říct, že možná tak dvojnásobek, než když se to konalo v tom sále na Střelecké ulici. Takže jsem rád, že i tady to prostředí přilákalo hodně lidí. Mají možnost ochutnat více jak 750 vzorků, a to jak z oblasti Valtické, tak mají možnost je porovnat i se vzorky vín ze sousední vinařství Weinviertel. Dokonce i jeden vinař, pan Vodička z Herrn Baumgartenu, získal dvě ocenění dneska, takže jsou to kvalitní vína, která se tady prezentují. Součástí Valtického koštu byla i vinařská soutěž o různá ocenění z oblasti vinařství. Nám se na rozhovor podařilo odchytit pana Jakuba Baránka, vítěze v odvětví znalec vín. Co se vám podařilo vyhrát? Vyhrál jsem znalec vín, vlastně to je kolekce malovinařů. Tato kolekce se mě podařila vyhrát už po čtvrté. A jaký z toho máte pocit? Tak si toho vážím, mám z toho velice dobrý pocit, protože ta konkurence tady je velice dobrá. Když projíždím výstavy tady po Podluží, tak můžu říct, že se to pohybuje fakt na samém vrcholu. Dá se to přirovnat k valtickým vinným trhům. Jaký máte celkový názor na tuto akci? Chodíte sem často? No, tak já se zúčastňuju už, myslím si, že tak 6 ročníků. Tento rok poprvní je to tady v té jízdárně, Valtické jízdárně, a můžu říct, že je to překrásné. Ale odvětví bylo v soutěži samozřejmě více. Letos přibyla nová cena, jinak samozřejmě uděluje se samozřejmě šampion bílých, šampion červených. Pro valtické malovinaře máme knížata, je to taková speciální, bych řekl, věc pro valtické vinaře, samozřejmě kolekce firem, a letos Kastelán se rozhodl dát, bych řekl, za nejlepší ocenění Riesling Rýnský, takže přibyl vlastně už 10. pohár. Takže myslím, že z těch vinařských obcí, co dáváme, máme těch ocenění nejvíc. Přátelé, pan Baránek slaví už po čtvrté. Zvítězil v této cestě, trošku unikátní myslím, a navíc, když si podíváte do výsledku, tak po jednoho bodu se vešly 4 výrazy. Je tam rozdíl vlastně jednoho bodu, z toho 3,5 bodu pouze. Druhý Petr Macháček a třetí, nebo druhý a třetí je i předseda výrazu Martin Štěpánek. Letos poprvé jsme se dostali, jak se říká, do trošku slušnějších a větších prostor, takže si myslím, že za vinaře i za návštěvníky jsme maximálně spokojeni, samozřejmě pomocí města, řekla samozřejmě správce zámku. No a kolikátý je to ročník této akce? Je to 19. ročník, ono ty chybičky se vždycky nějaké najdou, takže vždycky vyplujeme a příští rok samozřejmě pozvánka na ten kulatý jubilejní 20. ročník. Na 20. ročník se už teď samozřejmě těšíme a věříme, že si pro nás vinaři přichystají něco opravdu velkého. Popravdě už tento 19. ročník přinesl spoustu velkých změn. V každém případě, když se podíváte, podstatně řekl, nebere jenom zázemí, ale samozřejmě je to 19. ročník a máme nejvíc vzorků. Když vezmeme i VOC, tak řekl, tady přes 800 vzorků vín. Poprvé vína máme v chladicích boxech. No a jaké ty vzorky konkrétně můžete nějaké vyjmenovat? Tak já si myslím, že největší zastoupení má tady samozřejmě klasické pro Valtice i pro Rakousko Veltinské zelené, je 91 vzorků, jinak řekl, všechny vzorky jsou zastoupené, myslím si, že poměrně docela dobře. No a co vás vedlo k tomu vlastně změnit to místo? Tak řekněme, že ta návštěvnost stále, řekl, nějakým způsobem přibývala a limitovaná tělocvična střední vinařské školy prostě už byla opravdu malá. A pro koho je vlastně akce určena? Tak já si myslím, že určená pro všechny milovníky a přátelé dobrého vína. Samozřejmě prezentují se, když se podíváme do katalogu, tak půlka malovinařů, půlka firem, takže firmy si zkouší před těma, řekl, jak se říká, lepšíma, trošku výstavama, těma mezinárodníma si ty vína trošku oborovat, odzkoušet. No a samozřejmě malí vinaři, aby se trošku prezentovali a ukázali, co v tom sklepě dokázali vyrobit. A teď k historii. Jak vůbec akce vznikla? A byl jste i u toho vzniku této samotné akce před těmi 19 lety, nebo nebyl? Zakladající člen, takže byl. No a co vás vedlo k tomu založit tuto akci vůbec? Připustím, že první vlastně zmínka vyšla z vinařské školy, ještě bývalá ředitelka paní Eliška Těšinská. Vlastně na popud se dali vinaři dohromady, z toho původního složení asi těch 15 lidí zůstalo už jenom 5, ale nabírají se noví lidi, kteří mají dál zájem tomto, jak se říká, trošku lehce pracovat. Jak jste již párkrát slyšeli, akce se rok od roku rozrůstá. Okoštovat víno do Valtic nepřichází jen místní. Odkud jste? Já z Prahy. A já ze českého kraje Střeboně. No a co vás na tuhle akci přivádí? Mě jsem přivedl kamarád. Mně je to asi stejné, že jak se moc jako nevídáme spolu, tak
někdy takhle jedeme na nějakou akci a to je jediná příležitost, kde se třeba můžeme vidět. Jsme spolu všichni tak. Mají tady výborný víno, výborná atmosféra, tak proto. Letos už po třetí jsme tady ve Valticích na Koštu a moc se nám tady líbí. No a co vás nutí sem přijít už v třetí ročník? No tak určitě výběr výborných vín, to prostředí, ti lidé, kteří tady jsou, jako my jsme z východní Moravy a jezdíme sem na jižní Moravu moc rádi. No a kdybyste mohla říct jednu věc, která se vám tady líbí nejvíc, tak co by to bylo? Co se mně tady líbí nejvíc? Asi Valtice jako takové. No, my jsme milovníci vína a zjistili jsme, že tady ve Valticích je jako asi nejkvalitnější víno. Tak sem jezdíme už asi 12 let pravidelně na tenhle váš Košt, který je takovej úžasný z těch důvodů, že ty lidi se dovedou bavit, prostě se nikdo nepere, nikdo se tu neválí opilej potom, prostě takový to je úžasný, ten nápoj, který tady ty vinaři vyrobí, je úžasný, bohulibej, nádhera, proto sem jezdíme. No a jaké víno vám chutnalo nejvíc? No tak samozřejmě ty nejvyšší kvality, ty tramíny, my milujeme takový ty, každý máme jinou chuť, ale my máme rádi ty nasládlí, ty kvalitní pozdní sběry, které jsou úžasný, který tam u nás na jihu, kde se spíš pije pivo, tam nejsou, jo, proto jezdíme sem. No. Kromě samotného Koštu kvalitních téměř 800 vzorků, na návštěvníky čekala i skvělá hudba. Chtěl bych popřát vinařům, jak těm oceněným, tak těm, kteří tady prezentují svá vína, hodně dobrý vinařský rok, ať se jim teda daří, no a hodně spokojených zákazníků. A to stejné vinařům přejeme i my, tak zase za rok, na jubilejním 20. ročníku této skvělé moravské akce.